Jaroslav Švach. Toto jméno znamená opravdu hodně pro každého, kdo kdy slyšel o folkloru. Spolu založil a založil několik folklorních organizací a většinu z nich dodnes i vede. Se svými pěveckými a tanečními vystoupeními objel Ameriku a hlavně během své cesty folklorním životem potkal spoustu skvělých lidí, kteří, jak sám pán Švach říká, jsou jeho rodina. I když na to jeho energie opravdu nevypadá, tak mu před pár dny bylo 70 let a folklorní soubor Žižkoviánek v Moravském Žižkově se rozhodl toto jubileum řádně oslavit a uspořádat vystoupení, kterého se samozřejmě účastnil i nestárnoucí Jaroslav Švach. Tak je to moje jubileum, jubilejní koncert k 70. Kdo všechno se vlastně zúčastňuje? Tak začínal to vlastně můj dětský soubor Žižkoviánek z Moravského Žižkova, potom byla Jatelínka z Moravské Nové Vsi, na to šel Pohárek Hrozen z Týnca, a to jsou takové spojené soubory Týnec Bilovice tady, čili podužácko-hanácký soubor. No, na to šel ženský sbor z Bulhár, nyní je přestávka, po přestávce půjdou mužáci místní z Moravského Žižkova, gajdůřská muzika ze Staré Břeclaví, no a nakonec se představí verbíři z obou regionů, z Hanáckého Slovácka, z Podluží. Jak jste sami slyšeli, tak souborů se zúčastňuje opravdu hodně, nicméně všichni jsou jeho rodina. A přesně takhle pan Švach toto vystoupení nazval. Je to vlastně nazvané Všetci jsme jedna rodina. Má to nějaký důvod? Má to, samozřejmě, že to má důvod, poněvadž se všema těma lidma, co tady dneska účinkují, jsem spolupracoval. Takže jistě za ty stovky hodin jsem se dozvěděl o jejich rodinách všecko, poznal jsem jejich rodiny, takže jsme vlastně jedna velká rodina. Věřili byste, že tento člověk oslavil 70 let? Kde berete vlastně všechnu tu energii, co do toho vkládáte? Tak možná je to tím, že jsem v mládí hodně sportoval a vlastně celý život sportu. Tanec, to je vlastně sport. Jaká je vaše nejhezčí vzpomínka na folklor? Že má samé hezké, tam není žádná špatná. Mohl byste jmenovat nějakou konkrétní, co se vám tak nejvíc i třeba podařilo? Tak podařilo se mně, řeknu vám takový příběh, když soubor Josefa Vícpálka z Prahy zůstal v zahraničí zpěvák, tak mě požádali, abych s něma zpíval a měl jet na zájezd do Švédska, do Fínska. Takže jel jsem s něma na ten zájezd, tam jsem se dobře uvedl a pak mě za pár měsíců si ozval večer telefon. Tady umělecký vedoucí souboru Josefa Vícpálka Mila Richta: Jaroslav, nechceš s námi jít na Tajván? Říkám, ty si snad děláš strandu, ne? Ne, já to myslím vážně. Tak jsem se odsl na Tajváně s folklorem. Folkloru obětoval celý svůj život a má na něj hezké vzpomínky. Jara Švach, to je především verbíř, zpěvák, tanečník, a je to v dnešní době vedoucí dětských folklorních souborů. Mimo jiné je zakladatel, nebo pomohl před 21 lety znovu obnovit činnost Jatelinky v Moravské Nové Vsi. A v té době, kdy on přišel do Moravské, tak jsem mu začala pomáhat spolu s kamarádkou, s Lenkou Helešicovou. Takže 21 let trvá náš soubor díky tomu, že Jara v roce 96 chtěl obnovit činnost dětských souborů na Podluží, které v té době bohužel zanikaly. Pro mě osobně znamená kamaráda, s kterým se setkáváme všude, kde se cokoliv šustne kolem folkloru. My jsme spolu tam chodili i do Old Star z Břeclav, který vlastně zakládal před já nevím kolikati lety, a dodnes vlastně naše přátelství trvá. Takže si toho velmi cením. A cení si to všichni, které zná, což mu dokázali touto akcí. V sále bylo plno nejen samotných účastníků vystoupení, ale také jeho dlouholetých obdivovatelů.